Ahoj, já vás po strašně dlouhý době vítám u dalšího vlogu, který jste si odhlasovali teda na Facebooku a Instagramu. Dneska jedu teda do Prahy, jedu tak na takovou pozdní snídani s pár lidma z YouTube. Uvidíte teda Milana, Jardu, Lucinku, Verunku, uvidíte Blaničku z Beauty Cocktailu a Šmajdu a hlavně moji milovanou Jájušku, takže doufám, že si to užijeme a že vám taky něco natočím, protože já se na ty lidi strašně moc těším a jak se znám, tak zase budu povídat a skoro nic nenatočím. Tak snad to tentokrát vyjde, jdem na to. Já se omlouvám, že jsem včera už nenatočila žádný závěr k tomu vlogu, ale byla jsem už strašně líná, byla jsem utahaná, přijela jsem domů až jako v pozdě večer. Já jsem si myslela, že třeba ve 3 už budu doma, protože původní plán bylo, že prostě se sejdeme ráno, posnídáme a tak v 1, ve 2 to rozpustíme a nakonec jsme v té kavárně seděli až jako do 7 do večera, takže už jsem pak nikam do nákupáku nešla a jela jsem rovnou domů. No a omlouvám se, že těch záběrů je málo, ale bylo tam strašně málo prostoru, bylo tam docela špatné osvětlení a hlavně my jsme celou dobu jenom seděli, jedli, pili,
povídali si o kosmetice, taky jsme si vyměňovali nějaký dárečky a vlastně to bylo jakoby celý, takže tam nebylo ani pořádně co natáčet, ale věřím, že těch pár záběrů vám to přiblíží, co jsme tam celý den teda dělali. Mimochodem v kafé Přístav mají naprosto skvělou fialkovou limonádu, takže pokud bydlíte poblíž nebo budete mít cestu kolem, tak se tam na ní určitě zastavte. Já ukážu nějaký ty dárečky, protože my jsme si losovali vždycky někoho do dvojice, s kým si vyměníme dáreček a já jsem si vylosovala MS Bio, ale ta bohužel nepřijela. No a Milan si Ardou teda, aby mi to nebylo líto, že nic nedostanu, tak mi taky přinesli dáreček, za což teda kluci strašně moc děkuju. A dostala jsem takovýhle mafinek. Jsou to teda takovýhle úžasné ponožky od Oriflame a je to naprosto luxusní. Já jsem to ještě nikdy neviděla a je to hrozně jako roztomilonkatý a je mi to líto i jako rozbalit. A pak jsem k tomu dostala takovýhle krémík na ruce zase od Oriflame, což jako nádherně to voní, takže kluci strašně moc děkuju. Mirunka z Blueberry Pink přinesla krabici náramků a chtěla, aby jsme si je rozebrali, tak já jsem si jich vybrala takhle 7. Jsou naprosto úžasný a já už jsem od Verunky kdysi nějaký náramky dostala, mám je moc ráda, takže jsem si takhle rozšířila sbírku. Jsou naprosto úžasný. Blanička pak každému přinesla několik těch organizérů na kosmetiku. Já jsem strašně ráda, protože já žádný takovýhle škatulky nemám. No a myslím, že si ještě jako přeorganizuju na rychlo kosmetiku a pak vám ji teprve natočím. No od Lucinky jsem si adoptovala tenhle revloňácký diář, který je naprosto kouzelný. Vevnitř jsou takhle fotky. Mně se to strašně moc líbí a když ho Lucinka nabízela, tak jsem jako neváhala a musela jsem ho nutně mít. Jsem si od ní adoptovala i nějakou kosmetiku, tohle konturovací trio, tady tenhle ten set na obočí od Catrice, určitě ho všichni znáte, nemusím ho dlouze představovat. Jsem si teda adoptovala nějaký lakýr, tinky a tušky na oči a já vám ty odstíny, když tak pak někam jako vyfotím nebo vám to ukážu v nějakém dalším videu. A jako poslední jsem si adoptovala tuhle vůni od Avonu. Na to, že jsem Avon Lady, tak jsem tuhle vůni nikdy jako neskoušela. Musím říct, že jsem se jí tam stříkla na zápěstí a naprosto jsem se do toho zamilovala, takže jsem jí prostě musela mít. A bylo mi to docela jako trapný, že všechno jsem jako nutně musela mít, ale přísahám, že jsem něco nechala i ostatním. Čestný skautský. Všem zúčastněným strašně moc děkuju za skvělou atmosféru, za skvělý pokec a za všechny dárečky, moc si jich vážím. Tohle to bude teda všechno pro dnešní vlog. Já doufám, že se vám líbil, i když nebyl úplně nabitý záběrama a nebyl úplně nejdelší na světě, ale slibuju, že příští týden, až pojedu na další setkání s tou původní skupinou, kterou Lu vybrala na to svoje první setkání, tak zase něco natočím a můžete se teda těšit na další vlog. Mějte se hezky a u dalšího videa. Ahoj!